Gdzie daleko? Děkuju. Tady chleba nebo děkuju, rohlík, děkuju. Cibule. Děkuju, děkuju. Tak. Dělám video. Tak. Vede s náma. Do pytle. A hodí do řeky. Vede papán. Krči do pytle, ani nevěk. A pekelo ve Zdenku už máte koupeno. Je naše. Jo, hlavně ty jsi to placačko, ani to nevíš, že jsi placačko. Ten na sucání? Ta bílá je modrá svítí. To je na svícení? Jo, ale až večer se to rozmám. Jasně, rozumím, děkuju. Děkuju.
někde. Tam už je někde.